Oficiálně vítáme všechny posluchače a zájemce o živý vstup z Jižní Ameriky. Poprvé tady vysíláme na stránce Digitální nomádství, takže jsem rád, že to všechno běží. Udělali jsme pár krátkých vstupů z února, únor, březen, co jsme byli v Panamě a Kolumbii s Jančou, ale to šlo jenom na osobní profily. Takže dneska veřejně. Moc se těšíme. A úplně kdo nás nezná, tak se ve zkratce představíme. A začne Janča, protože je žena. No, mám přednost, že jo. Tak ahoj všichni, já jsem Janča, přítelkyně Martina. A v Kolumbii, jo, tematicky, ačkoliv jsme v Ekvádoru, tak se tematicky jsme to stanovili na Kolumbii, takže se budeme víc věnovat Kolumbii. A v Kolumbii jsme byli podruhý teďka, byli jsme tady poprvé před 2 rokama a protože se nám tady co líbilo, teda tam, tak jsme se vrátili. Takže v Kolumbii jsme byli podruhý, já jsem si tu zemi hrozně zamilovala. A no a co teda, kdo jsem a co dělám, takže je mi 25 a pracuju v online marketingu momentálně, nejvíc pro jednu outdoorovou českou firmu a pomáhám tam s newsletterama, s nějakýma článkama na blog, se social mediama a tak dál. Pak máme ještě nějaký společný projekt s Martinem a pak taky ještě fotím. A vlastně k takovému tomu online světu jsem se dostala díky Martinovi a díky focení asi, dejme tomu, protože kvůli focení mi Martin udělal web, od který jsem se pak začala starat. A no a tak nějak se to prohlubovalo a prohlubovalo, až tam asi něco umím, no. Jako nepovažuji se úplně za digitálního nomáda, ale je to super moci pracovat a cestovat. Takže tak. Tak jo, kdybyste měli nějaké doplňující otázky, tak vždycky dávejte do komentářů. Jinak já jsem Martin, možná už některý znáte z webu digitálninomádství.cz. Aktuálně se nejvíc věnuju taky online marketingu, stavím webíky svoje, které napojuju na nejrůznější affiliate programy, což je zprostředkování prodeje, služeb nebo zboží. Většinou spolupracuju s českýma společnostma a dá se říct, že píšu články hodně. Já jsem hodně obsahový člověk, takže články, dneska už ten content marketing je hodně spojený nejenom se psaním, ale i s různýma videama, podcastama, obrázkama a propojování celého tohoto obsahu. Hodně cílim na SEO, takže aby ve vyhledávačích jsem měl dobrý pozice, když někdo zadá do Google nějaký pojem, tak musím být první, druhý, třetí na stránce. A v poslední době z afilu taky přecházím na vlastní produkty, takže vlastně na konci roku 2016, co jsme s Jančou byli v Ázii, tak jsem napsal většinu knížky Digitální nomád, kterou máte možnost mrknout na webu digitálninomádství.cz a stáhnout si ukázku. Je to takový soubor vlastně rad, doporučení a mých tipů a myšlenek, jak spojit cestování a práci na dálku. Je to super, najdete tam spoustu dobrých těch. Tak, to bylo takový krátký představení, Jenčo, řekni mi, jestli jsem na něco nezapomněl. Já myslím, že ne. Dobrý, pustíme se spíš na ty vaše dotazy a postupně projedeme celou Kolumbii a možná i Jižní Ameriku. Takže Janča tady rozdělila super aktivně tenhle ten náš spreadsheet a začínáme. Já mám ráda pořádek, točíš. Jenže si k tomu vzala i pastelky a všechno si ne, barevně. Nemám to barevný. Nebáš to, jo. Nemám to barevný. Dobrý. Ale já jsem si totiž v Kolumbii koupila pastelky, takže si zase kreslím a mám z toho hroznou radost. A můj diář vypadá trochu jako omalvánky. No. Zdravíme, ještě si dovolím pozdravit našeho super kamaráda Martina Mančise. Takže zdravíme, hele, na dálku takhle přes oceán. Jinak pokud
se vám tenhle ten záznam bude líbit, klidně dejte sdílet. Bude super, když se to rozšíří přes celou sociální síť Facebooku. Jo, to bychom taky mohli ještě na našich profilech. My to ještě nezdílíme. My to sami ještě nezdílíme, ale mezi tím, co já tady ještě budu vyprávět, tak Janča to dá sdílet. Jinak první okruh, který jsme stanovili, je náš život v Kolumbii. Já myslím, že nejdřív řekneme, jak jsme se dostali do Kolumbie. Ne? Jančo, jo. Je to na tobě. Do Kolumbie jsme se dostali letadlem. Ne, my jsme našli, když jsme byli na konci roku 2016 v Thajsku, tak jeden kamarád nás tam tak nějak upozornil na to, že jsou levné letenky, že našel na nějakém takovém tom slevovém portálu, že jsou levné letenky do Panamy. Takže jsme to hned zčekli, no a co? No a letenky jsme si samozřejmě koupili, protože jsme si říkali, jo, tak Jižní Ameriku a tam se nám líbilo a ještě jsme ji neprojeli celou. No a takže jsme letěli do Panamy, tam jsme pobyli asi tak měsíc, byli jsme tam nějakou dobu na ostrovcích Bocas del Toro a nějakou dobu v Panama City, kde jsme byli u kamaráda, který ho známe z našeho rodného Děčína. Čau, Míšo. A takže jsme z Panama City jsme potom koupili levný letenky přesně, nebo levný, no, byly v rámci možností levný, kolik stály, asi 60, ne, do 100 dolarů letenky z Panamy do Kolumbie. Z Panamy do Kolumbie můžete letět přes Viva Columbia, to je taková nízkonákladovka, která je hodně populární, dokonce jí má i Kiwi, ale je to trošku dražší, takže vivacolumbia.com nebo Vingo. A nebo Vingo, ta je levnější, letecká společnost. Jediný problém je, že spíše doporučujeme mít debetní kreditní kartu, protože kreditní, protože my máme debetní a tu nebrali. Nebrali ani Mastercard, ani Visu, ani z FIA, ani z Equibanky, ani z Airbanku. Nebrali ani debetní kartu z Scotiabank vydanou v Panamě. Takže to bylo úplně divný, takže spíš skutečně kreditní kartu, kterou mají napsanou na webu, že funguje, jinak Vingo je levnější než Viva Columbia. Cena jinak 70 až 100 dolarů, si myslím, byla. No, takže takhle jsme se do Kolumbie dostali a pak přiletěli jsme do Medellínu. Medellín je takový město, druhý největší město v Kolumbii a je hrozně proslulý, bohužel díky drogám a Pablo Escobar a celá tahle aféra prostě spadá k Medellínu, což je trošku škoda, protože to město je hrozně hezký. A je škoda, že má díky tomuhle takovou špatnou pověst pro ty, kteří moc nesledujou, co je ve světě novýho asi. Protože jinak je Medellín jakoby v Kolumbii a takhle v Jižní Americe bych řekla, že je jako jedno z nejuznávanějších měst, co se týče rozvoje. Protože se strašně změnilo za tu dobu. A no, my jsme tam strávili měsíc, protože cestujeme pomalu. Což znamená, že zůstáváme díl na jednom místě a protože skloubujeme cestování s prací, tak samozřejmě pak jako pracujeme přes týden a výletujeme většinou o víkendech nebo si to tak nějak jako přehazujeme ty dny podle počasí, podle toho, jaký máme plány, kdy se chceme kam přesouvat a taky kolik máme práce a tak dál. Tak Jenča trošku odběhla. Ještě tady máme takovou poznámku, že býváme teda na jednom místě delší dobu. Aktuálně to tak vypadá na 2-3 týdny, se snažíme být na jednom místě. Je to takový jako pomalejší cestování, není to úplně cestování, máme to hodně spojené s tou prací, o práci se ještě budeme bavit, to máme trošku níž na seznamu, ale tímhletím pomalejším cestováním se dostáváme k tomu, že se cítíme, my jsme to nazvali jako trošku víc doma, než když člověk přechází každý den z jednoho místa na druhý. Přesně, protože se i nebalíme baťoch. To taky. Protože prostě za ten týden nebo 14 dní už člověk fakt jako zdraví sousedy, jo, nebo do supermarketu, když chodíme do stejného, tak už si nás pamatujou, ta ochranka třeba, tady jsou prostě takový jako ochranky,
jakoby u Teska, když u východu by byl prostě ten člověk, tak tady jich je víc. A, takže s těma už se prostě zdravíme a smějeme se na ně, když chodíme na obědy, tak už si nás pamatujou, prostě už tam jdem po třetí, tak už vědí. Dneska jsme dokonce šli tady na oběd, stál teda 2,5 dolarů pro každýho, takže ale my jsme neměli 5 dolarovku, takže jsme jim dali 10 dolarovku a oni neměli drobný, no tak jsme se domluvili, že si to jako předplatíme na další den a jako není problém, prostě tam přijdem další den, sednem si a budeme mít jako oběd zadarmo, ale my už jsme ho platili dneska, jsme platili tou 10 dolarovkou. Takže zajtra máme oběd zadáčo, no, no, což je super. No, takže zdravíme sousedy, personál, kamarádi, to je taková, taková tematická oblast pro Jenču. To je srdcovka, takže ona vám trošku povypráví o tom. No, ono to spočívá, co to znamená, ono to spočívá vlastně s tím, jak hledáme bydlení asi, protože teď já budu jako přeskakovat z tématu na téma. Tak ne, zkus jenom stručně, proč jakoby to pomalejší cestování je pro nás jako víc doma? Je to víc doma, protože ty lidi, který pracují v těch místech, ve kterých my většinou bydlíme, jsou to většinou hostely nebo takový nějaký jako levnější bydle. Jsme v Medellínu v apartmánku, kde jsme měli jeden pokojíček. Máme tam kuchyň vždycky a tak dál a tak dál. No a vlastně tím, že se o těch lidech dozvíte víc a oni se víc chtějí dozvědět o vás, že jo, tak prostě z vás jsou kamarádi. A máme z Medellínu super příběh, kde prostě pán, který tam byl údržbář a vlastně každý den se s náma chtěl povídat a ačkoliv naše španělština třeba není až tak úplně super a on ještě byl z trošku jiný čtvrti nebo jeho španělština nebyla úplně tak jednoduchá, aby jsme ji jako snadno rozuměli, ale i tak on nám třeba každý den dovez jakoby empanády tam hodněkať, kde on bydlel, protože tam byly prostě nejlepší. A nekecám, my když jsme si někde chtěli dát empanádu, tak fakt nebyla tak dobrá jako od toho pána. Takže je to takový milý. Takže jsme si tam pak tak jako, protože my jsme zase nechtěli být jako nic dlužný úplně, nebo taky nám na tom záleželo, aby jsme tam nebyli, že jo, jako nějaký vyžírky, takže my jsme jim tam potom zase na oplátku uvařili občas nějakou jako dobrotu, nebo jsme jim dali jako ochutnat, když jsme něco vařili, že jo, a tak. No, takže spíš jako, že o tom je asi takový to kamarádství, no. Jo. Jirko, díky moc za like na Facebooku, jinak budeme rádi, když to budete lajkovat a sdílet. A klidně napište, jsme hrozně zvědaví, odkud nás sledujete, z jakých měst českých nebo možná i ze zahraničí nás sledujete, takže dejte komentář pod videjko a my se dostaneme vlastně jak vypadá náš běžný den. Jak vypadá náš běžný den? Chceš jet? Možná, co takhle život v Jižní Americe, co jsou lidé vůči cizincům, životní úroveň? Tak jo. Jako témat je hodně. Jinak Facebook live stream je doporučovaný dělat víc jak 10 minut až 4 hodiny. 4 hodiny nedáme. 4 hodiny nedáme, zkusíme to dát do hodiny, takže fakt musíme trošku jakoby běžet. Takže já bych skočil na ten život v Jižní Americe, rozdíly mezi vrstvama ve městech, to Janča trošku zmínila s tím jako akcentem toho Angela. Je to fakt, že prostě pokud člověk jakoby nemusí být na vesnici, ale může být v tom okrajové části města, tak se to fakt projevuje, že ta španělština není tolik čistá. Oni si to, to samozřejmě jako si neuvědomují, my to vidíme, protože když s náma mluví někdo, kdo ví, že jsme cizinci samozřejmě, tak mluví trochu jako polopaticky, jednoduše a pomalu. Jo. A tady ten pán, ačkoliv věděl, že jsme cizinci, tak prostě mu to nešlo ani mluvit pomalejš, takže jsme se kolikrát jako dostali do takového hluchého bodu, kdy on si myslel, že my rozumíme, my jsme nerozuměli a tak se smějete a kejváte. No, ale jo, takže rozdíly mezi vrstvama samozřejmě v Kolumbii jsou. Úroveň žití je tam různá, prostě v centru, ve městě je samozřejmě vidět to, že ta země se pořád hejbe takovým tím směrem jako rozvojovým. Je super jakoby pozorovat to, jak lidi o sebe hrozně dbají, jak najednou jsme...
Povídej, Jančo. Je tady konkrétně, co tady děláš. No, jak prostě, já třeba, když cestujeme, tak úplně moc jako neřeším, jestli jo, dneska tyjo, bych se měla namalovat nebo tak, ale prostě ty ženský v tom městě, fakt každý den namalovaný, všichni tam jsou vyfintěný úplně a tak, takže jako i když si každý myslí, že Kolumbie, nebo nevím, jestli každý, ale spousta lidí možná považuje, že Kolumbie je prostě za opicema, lidi tam chodí fakt úplně vystylovaný, vyfintěný, navoněný, no a pak je samozřejmě rozdíl, když jste někde v nějaký okrajové části, kde jakoby tady ty možnosti nemají, žijou tam chudší lidi asi a je podle toho vidět i ta úroveň toho bydlení třeba i jenom zvenku. Jsou tam v Medellínu, v těch okrajových částích jsou fakt třeba jenom takový ty cihlový baráčky, vidíte tam všude rozvěšený prádlo a tak. No je to jako smutný na jednu stranu to pozorovat, na druhou stranu ty lidi vypadají v celku spokojený a no. Jo, já teda hned navážu, jako fakt ty holky prostě musí být vyvoněný, ty chlapy taky, jako vůbec mají pěkný pásky, hezký hodinky, košile, prostě oni jdou do kina a fakt se oblíknou. To my úplně jako neznáme, takhle. Takhle úplně na cestách neprovozujeme. Já si občas přijdu fakt tak do banu. Janča má tepláky a každý, já nevím, týden si mi minimálně jednou postěžuje. Hele, to je takový divný, jako si cítím blbě, já tady chodím v teplákách, jo. Ale prostě člověk jako tady v tom nemá na výběr. Líčení, no. Hele, fotbal, tady máme další takovej bod, o kterém bychom chtěli povídat, protože fotbal je nejvíc populární sport tady v Kolumbii. Koukají na to tady všichni, jako samozřejmě nejvíc chlapy, ale i holky a jsou tady takový malinký bárky, nebo ani ne bár, spíš takový... Dělají všichni výzdoby, když hrajou fotbal, tak... A jsou tady takový, jako, co to jsou, takový malý supermarket, jako večerky, takový, takový Vietnamci, co máme třeba my. Co mají mříže. No, mají mříže a mají tam fakt postavenou televizi a on si tam dá jedno pivko a kouká na celý fotbalový zápas. Tam prostě chodník neprojdete, musíte jít prostě okolo, kus třeba po silnici. A můžeme nechávat jakoby. A děkujem. Pardon, Sabčo. Sabino, díky moc. Teď jsme zrovna točili jeden vlog, kdy jsme byli na jezeru kráterovým a tam jsme si dělali srandu ze slova jakoby. Ups. Dobrý, život na vesnicích, pouliční psy. Tady jsou, ale nekoušou zatím. Docela máme dobrou zkušenost s těma dle psama, že se fakt jako dělají si takový ten svůj biznis, prostě hrabou se, kde můžou, ale na lidi jsou hodný. Spíš jdou jenom po jídle, prostě mají hlad a nikdy se nám nic jakoby nestalo, ani jsme se necítili v ohrožení, že by nějak na nás jako vystartoval nebo nic takovýho. Ne, nic a je to v porovnání s Guatemalou, kde večer já jsem se občas bála, když jsme někam šli, protože tam ty psy vyloženě jako šly i po lidech. No, takže tady v Kolumbii jsou Takže já tady schovám ty komentáře, aby jsme to neviděli. Takže v Kolumbii se psů nebojíme, jsou hrozně milí, občas s náma chodí všude, kam jdeme my, tak si zkrátka toho psa ochočíme během vteřiny. No. Ahoj Jančo, zdravíme tě, o práci se hned za chvilku budeme bavit. Ještě jsem chtěl zmínit, Jančo, tady nakousla tu drogovou jako situaci v Kolumbii a bezpečnost. Na to jste se nás taky hodně ptali, jak to tady skutečně je. Tak Kolumbie za ty poslední léta, si myslím, strašně šla dopředu turisticky, infrastrukturou i životní úrovní, i tou bezpečnostní. Vůbec se tady jako necítíme nějak nebezpečně, samozřejmě dáváme si pozor takový nejzákladnější bezpečnostní jako věci, ty prostě cením děláme a tak, ale jako že by to bylo nějak extra, nebo že by sem člověk jako radši nejel, protože tady je nebezpečno, to vůbec ne. A co se týká prostě těch drog, tak je to tady na ústupu, si myslím. Si myslím, že hodně místních bojuje proti tomu, proti drogám. Pak samozřejmě jsou ty, který jako
doopravdy jedou. No, co jsme byli, byli jsme v Kartachéně, tam máme takovou srandovní příhodu. Kartachéna je město na severu Kolumbie, vlastně je to přímořské město, to je takový hradby, pěkná architektura. A tam na těch hradbách právě večer člověk jde, dá si od těch pocestných vozejčkářů, který rozdávají jako pivo, prodávají a nějaký jako pamlsky, tak my jsme si tam chtěli vzít rum s kolou, tak jsme řekli ramen coke. Ron i coca, španělsky. Ron i coca, španělsky. No a on se nás ptal jako kolik a my říkáme, tak jako... Šel pro kamaráda, že on teda coca nemá, tak šel pro kamaráda a kamarád přišel teda bez vozejčku, což už bylo divný, říkal, kde by tu Coca-Colu měl. No a ve výsledku se nás ptal, kolik toho, které chceme a tak dál a tak dál, takže jsme pochopili, že každý mluvíme o něčem jiným. A už tam vytahoval jako balíčky a chtěl nám to ukázat, když jsme nebyli schopni říct, kolik gramů chce. Ale taky ještě rozdíly mezi tím, když jdu po městě sám, já jako kluk, a když jdem po městě jak v páru, tak když jdu sám, tak prostě chlapi fakt jako nabízejí, jestli nechci trávu, jestli nechci nějaký jiný prostě drogy. A když jdem v páru, tak ani ne, ani vůbec ne, když jde naopak Janča v pá beze mě, tak vám řekne, jak to chodí. No tak na mě prostě tak pokřikujou, pískají a rádi si se mnou povídají, hlavně chlapi. No, ale bezpečnost jinak, prostě nemůžem říct, že bychom se cítili v nebezpečí, v nějaký špatný situaci jsme se taky neocitli do nějakých míst, který vyloženě jako určitě doporučuji bavit se s místníma, protože ty vám vždycky nejlíp řeknou, kam byste asi jako bílej nebo jako turista neměl chodit s něčím cenným třeba. No, ale jinak, když přejíždíme autobusama nějak daleko, tak samozřejmě cenné věci míváme u sebe, pak jakoby pak baťoch nám schovají dolů do kufru. Ale dolů do kufru si samozřejmě nedávejte žádný... Bezpečnost, super. Nějaký cenné věci, no. Tak pojď, Jani, skočíme na jízdní řády. Krátce o jízdních řádách. No... Prostě řeknou vám za 5 minut odjíždí autobus a odjíždí za 30 minut, i když se jich po druhý zeptáte, jestli to fakt myslí vážně, protože minule vám řekli za 5 minut a řeklo to, a jel to později, tak oni řeknou, jo, jo, fakt za 5 minut, prostě už odjíždíme. Není to pravda. A pak si jdete měnit autobus. Je to podobné jako v Ázii, jako s těma jízdníma řádama. Tady v Ekvádoru, co už jsme trošku níž, tak tady už to běží líp. Tady skutečně... Pán řekl za 8 minut a my jsme vážně za 8 minut jeli. No, tady už mají jako papírový jízdní řády a je fakt, že i mají nějaký takový... jako po cestě tam stojí nějaký chlápek a jako odškrtne si, že projel autobus. Takže tady mají trasy a hlídají to, no. Takže to je krátce ke... K jízdním řádům. Potění na životní náklady... bydlení, kolik nás stojí, jídlo, výlety a tak dále. Takže bydlení většinou najdeme pro nás dva nějaký soukromý pokojíček zhruba kolem 20 amerických dolarů. Nechceme úplně jít nějak výš, ale zase níž to ani moc nejde. Někdy to jde. V nějaký jako úrovni a prostě čisto a jako pohodlí, dejme tomu. Ale nejsme úplně moc vybíraví. Chcem nějaký kompromis. Jako jedem si myslím víc nízkonákladovějiš. Šlo by to ještě níž. Dormy jsou za 8, někdy i 7 třeba dolarů. Je pravda, že 2 roky zpátky to bylo ještě níž. Teďka, když nad tím přemýšlím, je taky hrozně vtipný, že 2 roky zpátky jsme tady prostě jeli a vždycky jsme zůstávali většinou v dormech,
Samozřejmě čím nižší cena, tím lepší, no a teď tím, že pracujeme na cestě, tak už máme trošku tak chce mít jako ty nároky jinde. Chce mít pohodlí v tom, aby jsme se dobře vyspali a byli víc produktivní přes ten den. Jinak jídlo tady, obědy většinou menu del dia, menu dne, a to je za 70-80 korun. Ale je to obří. Je to obří, je to polívka, je v tom pití, je v tom hlavní jídlo a je v tom někdy i desert. No. Takže člověk se fakt nají, ty obědy jsou max, ten největší kolumbijský jídlo, který mají za ten den. Snídaní někdy máme na hostelu předplacenou, vlastně v té ceně, těch třeba, teď platíme 18, jsme v Ekvádoru, ale je to podobný, platíme 18 dolarů za noc a máme snídani, která je teda omoleta, dvě housky s máslem, máslem, marmeládou, kafe nebo čaj a ještě k tomu džus, šejkovej, piňu, ananas. No a pak teda se by napíše, co výlety, myslím ještě, to asi jinak, se ale ještě k těm životním nákladům, který tady máme. A držíme linii a výletům hned se potom dostaneme. Tak patří samozřejmě i výlety, který teda provozujeme většinou o víkendu, a když to teďka přemýšlíme, tak jsme zaplatili třeba zhruba 150 korun za nějaký vstup. Když se potom přesouváme z místa na místo, tak když jsme jeli 6-7 hodin v autobusu, zaplatili jsme za to asi tak 500 korun v přepočtu. Ty ceny jízdního jsou tady autobusem levnější než v Čechách, třeba České dráhy, i když započítám inkartu 25%. Takže autobusy jsou jinak suprový, ty dálkový jsou hodně moderní, ty krátký můžeme vzít nějaký jako víc jako rozvyklaný. Ale ty cesty jsou takový náročný, protože většinou fakt přejíždíte přes hory. Jsou hory, jsou to klikatý, jsou to taky Alpy, překonáváte nadmořské vejšky, takže je vám z toho špatně. Kupujeme si běžně kolu a tu lemtáme, takže životospráva na cestách není dobrá, protože člověk ani si nemůže dát něco pořádného do žaludku, protože neví, co to s ním udělá tou cestou. Je to takový, v tomhle tomto je náročnější, proto i je lepší se přesunout, bejt na místě, chvíli tam zůstat pár týdnů a potom až se přesouvat, aby jsme se vyklidnili, no, trošku. Já jsme tady v nadmořské výšce 2500 a včera jsme byli v 3,5. Ale no, teď mluvíme o Kolumbii, že? OK. No ale nadmořské výšky tam prostě jsou. Tak když jsme byli u toho jídla, nějaký vegetariánské restaurace jsou tady většinou ve městech, pokud už jsme v takovým menším, třeba 20 000. Samozřejmě se za ně zaplatí víc. Jo, zaplatí se za ně víc, ale třeba na TripAdvisoru jsou super doporučení, tam celkem lidi tím žijou, doporučovat tyhle ty zelenářský. Ale takhle na jednu stranu, i když jsme chodili na takový ty meníčka dne, tak v některých těch menších takových vyloženě rodinných restauračkách, tak tam, já teda nejsem vegetarián, ale úplně maso každý den mít nemusím, takže když jsem přišla s tím, jestli by mi nedali nějakou jako bezmasovou verzi, tak nebyl problém a vždycky jsem dostala, co jsem chtěla. Máme tady dotaz od Sabči, jestli teda zkoušíme nějaký místní jídla. Co je teda, Jančo, místní typický kolumbijský jídlo? Tam je ten, jak se to jmenuje? Empanády. Ten oběd, myslím. Čorice bandeja. Bandeja se to jmenuje. To jsme, úplně to tradiční jsme jako neskoušeli. Ale my hodně dáváme asi chorizo na vizuál a tak nějak i se snažíme zdravě nebo zdravější možná. A já teda ráda i zaprasím samozřejmě, ale typický bylo prostě rejže, fazole, k tomu byla klobása, k tomu bylo kuře, k tomu mají tam ten banán, platanus k tomu platanus byl a ještě takový to vetřový, taková ta kůže, já nevím, jak se to jmenuje. No taková ta kůže opečená, jako škvarky, no nevím, jak se to jmenuje. A avokádo, a za prvý to byla hrozný randál jídla, to bychom snad ani ve dvou nesnědli.
a ještě tam některé části prostě nám úplně neto. No. Ale takže bylo to nějak za 12 tisíc, což je v přepočtu nějakých 100 na místě, no. Jako nebylo to drahý. A pak v Kolumbii teda frčej empanády, tak ty jsme samozřejmě zkoušeli, to je takový smažená placka plněná různýma většinou masem a bramborou, nebo právě ten jeden pan namozil jenom bramborový, ty jsem měla ráda. No a jinak na speciality to jako spíš Martin zkouší takový ty nechutné věci, já moc ne. Ještě v Kolumbii je hodně populární truča, což je ryba. Tu chovají jako v zajetí, mají na to speciální kádě, ale už to je jenom na pár místech. Často se stává, že ty restaurace říkají, že jí tady mají čerstvou, ale mají vymraženou a dovezenou. Ta je dobrá, ryby mám rád, takže ta nám chutnala. A jinak, co jsem zkoušel, tak jsem zkoušel sníst konečně rybí oko. Má to natočený. Aha, zkusil jsem to i natočit. Překvapilo mě jedna věc, a to, že bylo tvrdý. Naopak jsem si myslel, že oko samo o sobě bude měkký, že když člověk jako kousne, tak možná dokonce jako vystříkne. Ale naopak bylo tvrdý a taková tvrdá hmota, kterou jsem jako kousal takových 20 vteřin a pak až jsem to spolknul. No. Takže jako nic moc chuťově, spíš bez chuti. Řekl bych, že si k tomu na to dají něco pálivého, aby si to ochutili. Nějak pálivost třeba v porovnání s thajskem bych řekl, že mnohem nižší. Mm-hmm. Mnohem nižší je tady, ale vždycky mají na stolečku k tomu obědu mističku a tam mají takovou tu pálivou hmotu. Prostě chili. ale nemusí to mít v těch plastových. Ne, někdy oni mají doma dneska jakoby mají domácí udělaný a že každý malinký podnik, který prodává ten obídek, tak si dělá svůj. A to je na tom to hezký, že to je hodně jako lokální a každý to má trošku jiný, jinak pálivý, jinak ochucený a pro ty místňáky si myslím, že to je dobrý zkusit tam a pak už mají vytipovaný věci. No, já mrknu na... Koukala na komentáře. No a co píšou? Co píšou? Je tady Michel se ptá, jestli se dá na cestách stravovat zdravě. Jo. Michel dá, je to hodně asi i o tom si vařit, což my teda v Kolumbii jsme si vždycky na oběd jsme chodili, protože to se fakt vyplatilo, chodit na ty menu dne. To je asi jako v Čechách, asi některý ty restaurace. A večeře jsme si teda tvořili, vařili, nepekli jsme. Já si sám za sebe si myslím, že to je je to strašně moc náročný. Já to na sobě cítím obzvlášť, protože v Čechách, když jsem byl na jednom místě, tak jsem se věnoval víc cvičení a tady na cestách ta hmota jde dolů. To je hrozný, on furt hubne. Prostě za ty 2 roky poslední jsem zhubnul, jako z 80 jsem se dostal na 70 kilo, úplně v pohodě. Šlo to postupně, ale je to náročný pro mě i se stravovat, jako mít množství těch proteinů, denní dávku a kort ty přejezdy, ještě ty tomu nejvíc zabíjej, protože člověk se neudrží v tom, aby měl dobrou snídaní, dobrý oběd, dobrou večeři, neměl hlad víc jak půl hodiny, tak to skoro... Ano. Jako asi, já nechci říct, že to nejde, ale je to sakra náročný kort pro člověka, který ještě má navíc třeba vyhraněno, že nemůže třeba lepek nebo takhle, to už musí být hodně náročný, no. No a pak jsou, ještě samozřejmě existují různý takový ty, asi si myslím, že je to všude, když teda budete chvíli googlovat, tak určitě najdete různý takový ty raw a super zdraví a tak, ale samozřejmě jako restaurace a samozřejmě si za to připlatíte teda. Co kultura? No. Mrknu ještě, vydrž Janě. Ještě držím. Jestli jsme 3 jídla denně, tady máme poznámku největší oby, to jsme řekli. Pojďme klidně na kulturu, my tady máme ještě bezpečí a fakta, ale skočíme na tu kulturu.
Co jsme chtěli o kultuře říct? No tak pojďme, třeba tam byla dotaz na křesťanství. Křesťanství, jo, Ládě se ptal na křesťanství. Určitě je tady rozdíl. Hi Jordan. Určitě je tady rozdíl teda v náboženství. Jede se tu křesťanství, katolictví, je to jak se to jmenuje? No, jsou tady křesťané, katolíci. A nejvíc z křesťanství katolíci. Katolíci chodí do kostela, nějak v našem životě, každodenním, všední den a tak, tak to nějak jako nevnímáme, bych řekla, že je to obrovský rozdíl například oproti Maroku, kde mám každou chvíli, že jo, z něj všechny, já sobě na to upřesně, všechny takovýhle, ty jejich modlitby a tak dál. V Ázii tam taky ty mešity občas zazněly. No, taky mešity, ne? No, ale já bych řekla, že náboženství jako takový, tak oni si prostě chodí do kostela a nás to nějak jako neovlivňuje v životě. Jsou hodně v Kolumbii, hodně nábožensky založený. Já si pamatuju, když jsme byli u Diega, to je... Oni jsou překvapený, že my nejsme náboženský. Mm, a samozřejmě dokonce věřej, pamatuješ na ten oběd s maminkou Diega, kdy ona se nás ptala, jestli nejdřív jsme teda věřící, křesťani, ano, a jak vzniknul svět, a v fuzovkách se nám tak trošku jako smála, jestli jako fakt si myslíme, že jsme evolučně se vyvinuli z opic, jako, protože pro ní to bylo evoluce jako života, byla pro ně prostě absolutně absurdní záležitost, takže jsou jako, mají ten pohled silný, ale zároveň tam u té mladé generace to moc není poznat, že by nějak tím byli jako fanaticky, to ne, to si nemyslím vůbec. Naopak jsme potkali vlastně i v Salentu, jsme potkali holčinu, která tam pracovala v hostýlku, ve kterém jsme bydleli, a ta zase byla vyloženě jako nenáboženská. Ta říkala, že ona si věřila v bytí, takže, ale právě nám říká, že nechápe, jak všichni chodí do kostela a tak, no. Takže to bylo zajímavé. Co se týče kultury jako kino divadlo a kino. My do divadla ani do kina jsme tady v Kolumbii nešli. Byli jsme jednou v kině v Panamě a měli jsme klasicky anglicky mluvený film se španělskýma titulkama. Hodně tady... A divadlo, já si ani nevybavím, jestli jsme tady potkali někde divadlo, člověče. Tady, nevím, nejsme divadelně vyhledávací typ. A hlavně s naší španělštinou bychom si to úplně až tak moc neužili. Já určitě ne. Španělsky mluvíme, ale film bychom asi úplně nedali ve španělštině. Pojď navázat ani na tu španělštinu. Je nutný umět španělsky tady v Jižní Americe? No nutný ne, ale jako přežijete tu i bez španělštiny úplně v pohodě. Ale určitě si to užijete víc, když španělsky mluvíte. Jo, já třeba umím základní fráze, pár slovíček. Umí smlouvat. Ale u smlouvání vyloženě potřebujete čísla, umět fakt čísla, nesplíst se, jestli to je 35, nebo 45, nebo 30, nebo 15, 40. Nebo 50. 15 nebo 50, kince a... Kinientos. No, takže občas, když jdem tahle do krámku a víme, že budem chtít něco koupit, tak se jen zeptám, jakže je to 50? Jo, dobrý, tak jo, tak jdem na to. Ale jak říká Janča, no, ty základní fráze jsou fakt dobrý, když umíte, protože víc si s těma lidma popovídáte, oni vám... Se víc dozvědí o vás, samozřejmě. Tak, no. Ale zajímavostí taky bylo, ale to se nám stalo v Panamě, je, že když už jsme byli v takové turistické oblasti Bocas del Toro, ostrovy na severu Panamy, v Karibiku, tak tam jsme se taky snažili mluvit s nima vždycky španělsky, ačkoliv to je turistická oblast a už jsou zvyklí, že lidi mluví anglicky a v základní slovíčka oni zase naopak anglicky umí. My jsme zkoušeli španělsky a tak nějak jako je to vůbec nezajímalo, odpovídali anglicky a nic jako, nějaký nezájem,
že by byli přívětivější nebo kamarádštější. To nás překvapilo, tohle z toho byla tam jedna otázečka, co nás jako vytrhlo trošku z kůže, tak tohle z toho, protože jinak jsme se setkávali celkem i třeba v té střední Americe, co jsme cestovali 2 roky zpátky. Lidi jsou milejší. Tak v té Kolumbii, tak tam jsou strašně rádi, když zamluvíte ketál a muy bien a když umíte pár takhle slovíček, jak se tady se nás vždycky ptají, jak jsme spali, jestli byla dobrá noc a je to taky příjemnější. Říct víc o tom, jaký máte den a jak se máte a jak je to u vás v zemi a nějaký zvyky nebo prostě různý takovýhle maličkosti, které s pár slovíčkama dáte určitě dokupy, tak je to obrovská výhoda. No. OK, zpátky trošku k cenám, teda Sapčo, ještě zmíníme ty ceny v restauracích v Kolumbii, čověče, v restauracích. Za kolik? Jsou různý typy restaurací, samozřejmě. Jo. Jednak můžeme jít do tí TripAdvisor nálepky. A my chodíme třeba do kavárníček, bych řekla. Jo, OK. TripAdvisor, můžeme porovnat jako kavárny. Můžeme porovnat tohleto, protože to třeba pracujeme z těchto kaváren, máme rádi spíš osvědčený, takže mrkneme na nějaký reference, buď na TripAdvisor nebo na Google. To je super, mrknout na Google mapy a přes reference pár lidí tam mluví i dokonce, jak rychlá je Wi-Fi, takže to je skvělá věc. A tam vlastně za kolik bylo kavčo? My si dávali. Za 3? Jo, tam byly tisíce, to bylo nějakých 2. Kolem 40 korun většinou, 40-50 korun například. 40-50 korun v českých, no. Když jsme si dali kapučingu, tak takový ty lepší kafička, lepší taky. Kavárně. Dort nějakej prostě. Co to jíš, ten oranžovej, mrkovovej? No 20 tisíc jsme tam třeba zaplatili, když jsme seděli odpoledne v kavárně. Jo. Kolumbijských to bylo kolik? 20 tisíc? Ne, no. To víc jsme zaplatili. Já vezmu kalkulačku a zkusíme to spočítat. A pak restaurace jsou samozřejmě různý úrovně, takže my když jsme chodili na meníčka dne, tak jsme tam vážně zaplatili kolem 70 korun v přepočtu za obří jídlo a pak taky můžete jít do pizzerie, nebo když jsme šli, pak jsme šli na curry, a protože pak už vám to leze všechno i ušima, že jo? Curry stálo 20 tisíc, takže já to tady spočítám, 20 tisíc se rovná 167 korun. No, takže když jsme si jako šli rozšoupnout. Limonáda byla za 2,5 tisíce. To je 21 korun. A kafe skutečně bylo latéčko za 8 tisíc, což je 67 korun. To bylo drahý, teda pěkný. Mm, ale to bylo dobrý. OK. Pojď, ještě tady máme poznámečku, krátce. Já bych ještě zmínila možná to bezpečí, ty se suvy půdy, ne? OK. Je dobrý sledovat trošku novinky, když už jste v nějaký té zemi, takhle. A například prší, nebo se příroda je nevyzpytatelná, takže my třeba teďka, když jsme byli v Kolumbii, tak nejdřív byly se suvy půdy v Peru a pak to přišlo i do Kolumbie, protože hodně pršelo a tak dál. Takže si dávat pozor a trošku sledovat i aktuální dění v té zemi. Ještě k tomu, když jste tam jako díl nebo když se tam teprve chystáte, je super o tomhle mít přehled, protože za prvý se suvy půdy. Týká se to samozřejmě asi víc těch chudších oblastí, kde jsou baráčky vyloženě postavený bez základů. Oni možná i ty cihlový občas dělají trošku neplechu, anebo takový ty plechový. No. Ne, je tam. A pak tomu to samozřejmě ničí infrastrukturu a. Tady je nejzásadnější poznamenat to, že ty místní baráky dost často, teď nemluvím úplně o centrech nějakých větších měst, ale třeba o krajích nebo vesnicích, tak jsou fakt slepený, jo, to je cihle na cihle a pak tam mají plech nějaký, na plechu mají postavenou cihlu, aby jim to vítr neodfouk. Takže potom, když přijde nějaký vichr nebo nějaký sesuvy půdy a přijde do toho ještě řeka, trošku záplava, tak to jede. Prostě to se zničí jedna vesnice, druhá vesnice, třetí. Je spoustu pohřešovaných. Teď nedávno byli v
fakt velký sesuvy půdy v Peru a na jihu Kolumbie, když jsme byli, viď, když jsme byli v Salentu, tak bylo i v Manezáles, což je střední část Kolumbie, tak byly sesuvy půdy a jako je to jsou tam velký destrukce, no, z tohohle toho. Takže to k tomuhle tomu bezpečí ještě co nám co máš? Chybí? Chleba. Český chleba. Ten jo. Na ten se fakt už teď těšíme po skoro 3 měsících cestování, ale ještě dlouho ho asi neuvidíme. Takže to nám chybí, no. A ještě Láďa se ptá, jak vyhledáváme ubytování. Super. Jsme u té otázky. Jsme u ubytování. Přesně na čas. Můžeme začít s ubytovacíma typama. Takže za prvé ubytování hledáme tak nějak těsně předtím, než se přesouváme. Nějaký dva záleží na sezóně. Třeba když tady byly Velikonoce, tak to byla hrozná událost, vzhledem k tomu, že jsou tady křesťani teda. Takže bylo těžké sehnat ubytování, ceny ubytování šly nahoru samozřejmě. No a je potřeba mít zajištění ubytování dopředu. No, kolem těch Velikonoc záleží na destinaci, ale OK, jak to děláme my? 2 dny předem mrknem na Booking, mrknem na Hostelworld, to jsou takový jako dva nejvíc portály, který sledujeme. Sledujeme i Airbnb, zkusili jsme a nedávno jsem čet takovej trik, že na hostels.com si myslím, že mají někdy podobné ceny jako na Bookingu a navíc potom tam sbíráte nějaký body a dostanete noc zdarma. My teda, když bookujeme přes Booking, tak využíváme cashback, plnou peněženku a ta vám vrátí nějaký procentička zpátky, takže jakože už šetříte nějaký fifník a z fifníku plus fifník rovná se jedna něco noc. No, takže to takhle a přijedem tam. A to je důležité teď zmínit, protože pak očekujem tu jednu noc, jestli se nám tam líbí, jestli ta kuchyňka je dobrá, jestli internet je dobrý, jestli postel je dobrá, internet a lidi, taky. A lidi, personál. A pak se rozhodujeme, jestli tam zůstaneme, jestli jo, tak začínáme smlouvat. A tady je ten fígl v tom, že samozřejmě oni tím, že postují na Booking nebo na jakýkoliv jiný portály, které zprostředkovávají ubytování, tak platí prostě nějakou provizi. A tím, že my si to tady spolu takhle dáme, ty peníze, tak je to bez provize, takže v úzovkách, i když tam jste 2 další dny, tak by vám trošku měli slevit. Ne vždycky to tak chodí, ale většinou jo, když smlouváme, i když tam jsme chcem být měsíc, tak začínáme, hele, a jaká bude cena na týden? Dobrý, tak a co třeba na 14 dní, takhle, a za měsíc? Dobrý, tak pojďme to nějak to. A ano, je to i super, co se týče nějaký volnosti, že když si domluvíme, že o bydlení na měsíc, cenu na měsíc, tak pak samozřejmě tam ten měsíc musíte zůstat, takže my spíš jsme na takový ty menší časový úseky, i když plánujeme zůstat tam měsíc, tak ale spíš po týdnech nebo 14 dnech, protože máme pak volnost a můžeme se rozhodnout kdykoliv, jako už nás to tady nebaví, jedem dál. Já myslím, že k ubytování jinak zajímavý je porovnat teda cenu jednak na tom Bookingu, na Hostelworldu. Můžete zkusit klidně Agodu, klidně mimo Airbnb je Trivago. Je vlastně Couchsurfing, ten se nechá taky. Je pravda, že v kombinaci s tou prací to není úplně nejfajnější, protože záleží. Couchsurfing je hlavně o tom, že máte čas na toho druhého ideálně a pozdílíte nějaké zkušenosti a vyměníte si názory a myšlenky a zažijete spolu něco. Nemá to být jako primárně, OK, hledám ubytování zadarmo, šup na couch. Ale když už vás teda zajímá ten couchsurfing, tak takovej tip k tomu, jak hledat hostitele, je to, že
Ne, že si okopírujete jednu zprávu a pošlete ji 30 lidem a počkáte, kdo vám odpoví. Je důležitý číst si profil, protože v tom profilu dost lidí už dneska dává takzvaný magic word, takže slovíčko, který vy máte použít v té zprávě. My, když jsme couchsurfovali v Kanadě, v Calgary, tak hostitel měl magic word music. Takže my jsme mu napsali čau, jak se máš, blabla, chcem tohle, hledáme tohle, jsme tyhle a měl si tam magický slovíčko music, takže jak blablabla a trošku to okecat, poslat mu zprávu. A hlavně, abych řekla, že hlavně je to o tom číst si ten profil, protože poznáte toho člověka, trochu dostanete představu o tom, kdo to je. Je to důležitý, protože budete vidět, u koho bydlíte trošku. S ním bydlíte, no. Jako... Asi k tomu jinak jiný portály mě úplně nenapadají. Chtěl jsem vlastně říct v porovnání, že porovnávat ty ceny, co mám zkušenost, tak Hostelworks je tady v Jižní Americe nejvíc, jako Agoda jde v Asii, tak tady nejvíc jsou na Hostelworksu než na Bookingu. A někdy Hostelworks na první dobrou nabízí levnější ceny, ale při checkoutu se navýší vodaň, takže vyjde stejně jako na Bookingu, což už je vlastně lepší buknout na Bookingu přes cashback. No a zajímavý ještě je, že když se mi něco najdu na Hostelworks a má málo referencí, tak se kouknu na Booking, kolik má referencí a tam má třeba nějaký další, takže si to pročtu a už vím, že to teda bude tak nějak v pohodě. Spíš koukáme hodně na reference, co o nich píšou ostatní uživatelé, to je pro nás důležitý. Lokace je důležitá. Lokace. A Booking má super věc, že si tam můžete rozkliknout všechny ty reference a vyhledávat i podle klíčových slov, takže my dáme Ctrl F. Ne, Wi-Fi. Tam si to jenom vyklikneš. Jde to vykliknout, ale jde to i na Ctrl F. Je to našlo. Windows. Ne, na Ctrl F, nebo si vyklikněte Wi-Fi a seřadí vám to všechno a přečtete si prostě ty reference, které se týkají Wi-Fi. Takže to je pro nás důležitý, protože často pracujeme z ubytování. Je to takový jako způsob. No, takže tak. Ubytku. Ke měli na Velikonoce tradice. Rozhodně jiný než u nás. Žádný pomlásky tady žádný nevedou. Pomlásky a vajíčka. Ale rozdíl oproti Velikonocím u nás, tady slavějí celý týden Velikonoce, jmenuje se to Semana Santa. A je to náboženský svátek, takže spočívá v tom, že se hodně modlí, chodí do kostela. Mají průvody. Nesou ukřižovaného Ježíše, takový kříž, nesou to jeden týden. Vlastně ten týden, kdy jsou Velikonoce, tak to nesou dospělí chlapy a ten další víkend to nesou děti. A co je ještě důležitý, jako jinak normálně lidi chodí spíš po obchodech, nakupujou a jedí. Mají volno, čtvrtek, pátek je největší, asi bych řekla. A to je vyloženě vidět, že odjíždějí třeba Kolumbijci z měst, jedou prostě si užít prodloužený víkend a slavit a jíst a nakupovat a tak. No, a hlavně tak dál. Jíst a nakupovat, to je pro ně nejvíc. No. No, pojď poskočit Jani, ať se dostaneme na cestování zajímavý místa. Asi. A nebo práce. Já jsem se ztratila. To nevadí. Budeme mluvit o cestování nebo o práci? Můžeme mluvit o cestování, to asi zajímá zatím. Dobře. Vy, co se zajímáte o práci, vydržte. Vydržte, ještě budeme o tom mluvit. Pokud vás cestování něco zajímá, tak pište komentář, my dáme nějakou 5-minutovku tady. Cokoliv vás k tomu napadne, tak pište. Tak, my cestujeme, poznámka tady, místníma autobusama. Že vzdálenosti jsou delší, je v porovnání třeba s Asií, tak tady vzdálenosti jsou fakt strašně mohutný, protože třeba velikost Kolumbie je prostě kus Evropy. No, tady je to všechno hrozně daleko. No, ono se to nezdá na mapě, ale přejet třeba, co jsme přijížděli z Medellínu do Salenta, což jste pořád ve střední Kolumbii.
A jeli jsme to 7 hodin a je to nějakých 240 kilometrů, jestli se nepletu. A bylo nám hodně špatně, To je z těch serpentína, z té překonávání nadmořské výšky, to je docela mazec. Ale kde jsme byli teda? Sever Cartagena, to jsme mluvili, tam jsou prostě hrabičky, architektura. To je top 1. Top 1 turistická. Odtud doporučujem jet na trošku východ, na Tayronu Park. No ale z Cartageny jako takový se hodně dělají různý výlety, tam jsou malý ostrůvky v Karibiku. To je moc hezký, pláže. My jsme tam nebyli. Sunbathing. Tam jsme nebyli, ale jeli jsme na ten Tayrona Park, což je národní park. Nejezdí krásný. Tam. No, je to takový únik jako z civilizace a dokonce i z onlineu, což je výhoda někdy pro digitální nomády udělat si takovýhle relax. A spíte tam buď ve stanu nebo na houpací síti. My jsme dali houpací sítě 2 noci, byli jsme teda potom trošku zlomený. Záda jsme měli zlomený takový, ale je to skvělý, jsou tam palmičky, krásný písek. Můžete spát buď v hamaku nebo ve stanu. No. A důležitý je si vzít sebou hodně vody a jídla, protože sice to tam koupíte, ale je to tam napálený cenově, takže je lepší si jako to doníst sebou. My jsme tam strávili 2 noci, takže 3 dny a klidně si tam umím představit 5 dnů v pohodě. A šli jsme tam asi 2 hodiny nebo tak nějak, kde se tam skrz takovou džungli přes pláže, bylo to hrozně hezká cesta. Škoda, že jste nabalený barelama vody a tak podobně. No, internet tam teda nehledejte. Jinak Medellín, tak to je super skvělý město, je obří, leží v údolí, krásný jsou noci sledovat, protože na tom údolí jsou domečky všude okolo vás, takže to krásně svítí, taková zajímavá atmosféra, nevšední. A jinak Medellín je dneska, bych řekl, hodně bezpečný. Metro, jediný kolumbijský. Samozřejmě záleží na oblastech, musíte být, jako mrknout třeba, co děláme, tak na hostelu se zeptáme, jestli se dá chodit takhle, jestli náhodou tam není nějaká oblast, který bychom si měli vyhýbat. A oni to většinou, kdyby tam byla, tak si myslím, že na to ty majitele nebo ty lidi, kteří tam pracují, upozornějí, protože sami chtějí, aby se tam turisti cítili bezpečně. No. A mimochodem, když jsme byli v Medellínu před 2 rokama, tak jsme tam šli na touru, jmenovala Free se to... Walking Tour. Real City Tour. Byla to túra, která byla zadarmo po městě s rodilým Kolumbijcem, Medellínčanem, prostě místňákem. Povídej, já se věnuju komentářů, nekoukej na komentáře ani, povídej a všechno tady zaznamenám. Takže jsme vyrazili na tuhle túru a byla skvělá, vážně nás vzala po všech takových těch parkách a týpek, který nás prováděl, tak jo, my túry nemáme moc rádi většinou, ale týpek, který nás prováděl, tak vážně vyprávěl celý ten příběh toho Medellínu a Pavla Escobary a mimo jiný i to, jak místní momentální situaci vnímají a jak vnímají taky to, že turisti se najednou do Kolumbie nebojí a to znamená i pro ně, že už se můžou cítit vlastně jako víc safe a bezpečí. Takže to je takový hrozně milý. Co se dá dělat kolem Medellínu, tak je tam Guatapé. Je tam jediný metro v Kolumbii, teda, myslím. Nebo možná v Bogotě, ano. Počkej. Čekám. Neskákejme. Pojďme. Já jsem chtěla do Arví parku. Dobře. Jenže chtěla do Arví parku, tak pojedeme ještě do Arví parku, takže jsme stále v Medellínu a povídáme o tom, co zajímavého dělat v Medellínu. No, tam právě můžete jet tím metrem. A metrem se dá dojet až úplně do takového parku, který je jako vysoko nad Medellínem. A no, je tam příroda, utečete z města, což je super. Je tam kemping. Příroda, kemping.
Můžete tam jít na různý túry, ale je tam strašný les a na spoustu tur musíte zprůvodcem. Ale my jsme si to tam fakt užili. Tady to je super, buď jednodenní výlet, anebo i takový odpoledne relax, vzít si knížku, nějaký zápisník. Koukali jsme tam na takový malinký vodopádek na řeku. Bylo tam strašně moc příjemný. Člověk si tam ani nemusí brát jídlo, protože tam jsou takový místní zase ty vozejčkáři, lidi, co prodávají zase ty empanády. Levná věc. Za kolik tam byla? Za tisícovku, ne? Za pětistovku. Za 500 dokonce. No tak to ani nebudu počítat, to jsou nějaký 3 koruny. Tak to bylo parádní. Takže jinak v Medellínu toho je spoustu, nějaký náměstíčko a tahle, ale teď bych přeskočil k tomu Guatapé, protože tohle je jedno z nejvýznamnějších věcí a nejkrásnějších, který jsme vlastně vůbec viděli v Kolumbii. Tak přeskoč. Tak já budu povídat o Guatapé. Guatapé je taková velký černý kámen, na který vede asi 700 schodů, 740 schodů. To vystoupáte nahoru a potom koukáte na obří jezero. 700 schodů, 740. Dobře. Na obří jezero s různýma malinkýma ostrůvkama. Je to původně zatopená vesnice. V některých měsících jde vidět i špička jednoho kostela. A co nás nejvíc zaujalo, že 2 roky zpátky z toho máme nádherné fotky, modrý vody, a teď jsme tam byli pár týdnů zpátky a byli jsme docela překvapení, protože ta voda je taková zelená, tak jsme si říkali, že to je divný, protože jsme tady byli touhletou dobou, cca měsíc nebo tak. Říkáš, že hodně prší nebo tak něco? Ale Janča pak vyštrachala na Google, to nedalo. Že to jezero umírá. Že tam jsou tam řasy, nějaké špatné bakterie. A se v tom nedá ani koupat, je to prostě pro člověka nebezpečný, což je hrozně smutný vidět, jak se to za 2 roky změnilo, a my jsme si fakt mysleli, že je to jenom tím, že je blbý období, že je jiná sezóna nebo tak něco, a pak ve výsledku už zjistíte, že to umírá, a je to smutný. No, OK, Guatapé, co dál, kde pak jsme byli? Kali. Můžeme skočit, ale já bych možná, já vím, teď ke Kali se dostaneme, Sapčo, to je v pohodě, ale z Medellínu jedem dál 8-7 hodin do Salenta, vezmeme autobus, je zpřímej, to je skvělý. Salento je totiž druhý nejvíc turistický, to už je vesnička, už to není město, a my jsme minulej výlet, ty 2 roky zpátky, tam strávili jenom jednodenní výlet a říkali jsme si, že by to mohlo být dobrý jako nomádský místo, takový base si dát a zakotvit tam, takže teď jsme tam jeli na několik týdnů, dva a půl, tak nějak. A bylo to moje nejoblíbenější místo zatím. Vážně se to stalo naším nejoblíbenějším místem zatím, co jsme tady projeli. Je to vesnička. V přírodě, máte okolo, vidíte krásné hory, je to tam proslulý, Salento je proslulý díky kafi, za prvé, a za druhé díky tomu, že je tam údolí Kokora, který je vcelku vysoko, a přesto tam rostou palmy, takový vysoký, krásný. Je vysoko 2800 metrů nad mořem. Nedávno Ale je to skvělej zážitek. Nedávno jsem zveřejnil, natočili jsme vlog z Kokory, takže když na YouTube dáte asi Cocora Martin Rosulek vlog, tak si myslím, že na nějakým prvním, druhém místě možná to video se objeví. Byl to nejvíc bláznivej. 6 hodin jsme tam šli, aby jsme to celý obešli. Blátem jsme se brodili, viděli jsme nějaký kolibříky, které jsou moc hezký, ale nejvíc byly ty palmy, protože to je prostě výška třeba 50 metrů, vysoká palma, a v takovýhle nadmořský vejšce to jsme prostě nikdy neviděli, ani nečekali, že tohle vůbec existuje. Takže to byla Kokora. Jinak Salento je samozřejmě nejvíc známý kafem a pěstováním kávy. Paradoxně to není nejkvalitnější káva, co jsme se dozvěděli od polomístních lidí, kteří už tam teda... Jsou to expati, kteří se rozhodli, že budou žít v Kolumbii, a pán nám řekl, že... Podle znalců kafe, no. Mezi kterými dva nepatříme. Nejsme úplně nějak, že jako
poznáme, cucneme a poznáme, že tohle je dobrý kafe a tohle spíš ne. Ale šli jsme tam na místní farmičku, plantáž 4 hektary, už nevím, taková... Prejba menší. Rodina, je tam 6 lidí, tam pracuje a to je všechno, nemají žádný mechanický stroje na nic, mají tam jeden takovej, kde točejí rukou a ono to mele a to je všechno, jinak ruční práce, žádný postřiky, prej, organika. Zajímavý bylo, že na té plantáži oni pěstují třeba banánovník nebo juku, nebo citron, nebo citrony, nějaký pomeranče. A je to z toho důvodu, to má, že... nějaký smysl. No, je to kvůli pH, aby půda měla dobrý pH, aby listy poskytovaly stín, protože kafe prej potřebuje horko, ale ne přímý sluneční svit. Aby nebyly sesuvy půdy. No, juka je na ty sesuvy půdy, že zabraňuje, pak tam pěstují... A když je sucho, tak vlastně ty platanové palmy, tak ty zase slouží jako poskytování, pro poskytování vláhy těm... Žádný zavlažování tam není. Vůbec tam nezalejvají ty kafe. Vůbec ne, vlastně se o to skoro nestarají. No. Ne, nestarají se tím smyslem, jako my se staráme o zahrádku, že vezmeme rejč. Zalejváme a okopáváme. Vorojem, okopem a tak. Oni na to jedou jako víc tak jako sofistikovaně. A využívají i přírodu k tomu, že se to tak jako doplňuje vzájemně. Z vajíček tam házejí, že jo, aby to měli kalcium. Tam, takže to bylo zajímavé poznání. 40-minutová taková prohlídka a načerpali jsme takový informace, které jsme vůbec za 5 let pití kávy nevstřebali. No, tak. Takže pojďme dál ze Salenta, jedem dolů. Kam jedem? Jedem do Cali. Do Cali. Cali, tam se asi, nevím, jestli víte, Cali, město salsy, proslulí. A já jsem takovej nadšenec do salsy a tak jsem se do Cali hrozně těšila a čekala jsem, jak tam budou všude na ulicích prostě tančit a bude tam všude hrát salsa. Tak salsa občas hraje i v autobusech, hraje jako všude, ale na ulicích se tam netančilo, z toho jsem byla trapec klamaná. Nicméně kluby jsme tam navštívili, vzali jsme si tam i lekci salsy, asi 2 hodiny nebo tak nějak. Dobrý, jenom rychle doplním, že v některých hostelech oni nabízejí free hodiny, třeba jednu. Je to sranda, je to týdně. Skupinový. Je to samozřejmě i náborovka na to, že když se vám to bude líbit, tak si potom zaplatíte normální u toho učitele nebo nějaký soukromý, ale je to skvělá příležitost, no. Takže jsme tam takhle dali v Cali. My jsme předtím měli v Guatemala, jsme měli nějaký hodiny salsy a pak jsme teda vzali ještě v Cali a tam jsme potom navštívili i nějaký klub a bylo to hrozně super, ale jinak Martin není moc tanečník, nadšenec, takže jinak moc taneční kluby nenavštěvujeme, ale tam mi to dopřál. Teda. Ale já jsem chtěl k tomu Cali ještě, to je taková zajímavost, že ty kluby tam nejsou úplně v tom centru, jsou dál. I třeba na TripAdvisoru doporučuju fakt vzít taxík a je tam taxíkem a zase zpátky taxíkem. To nás trošku jako mrzelo, protože jsme fakt čekali, že prostě tam půjdeme a který klub se nám zalíbí poslechem nebo i takovou atmosférou nebo vibem a tak tam zapadne, mrkne, jestli se nám tam to zapáčí nebo ne, tak tam budeme, ale tahle bychom museli jít jako cíleně přímo do tohoto klubu a tam být a když ne, tak přejet zase někam jinam. Rozhodně tam netancují na ulicích, jak Janča čekala, že to bude tam takový volnější, uvolněný, spontánní, že by tam muzika hrála, to jsme nepotkali, tohleto. Navíc Cali mě osobně trošku jako město nevyhovovalo, takový moc betonový, ne moc zelených ploch, nelíbilo se mi, jako nedokázal bych si tam moc představit, být tam 2 týdny a třeba i s tím, že tam jako částečně budeme pracovat takhle, jak pracujeme tady a no, takže Cali možná mu dáme příležitost někdy za další roky. Já myslím, že nám teďka někdo i říkal, že Cali momentálně nepatří mezi ty bezpečné oblasti. No. Mm-hmm. Nevíme, oni občas... To jsme jenom slyšeli. Jo, ještě bezpečnosti média a jak je to doopravdy. Ono,
Média často zkreslujou, nebo to, co se třeba vidíte v médiích, tak tady místní nevědí, že se údajně děje u nich za rohem. Ale pak na druhou stranu občas místní jsou víc vystrašený, co se týče nás turistů, za nás, než bychom měli být. No, nevím, proč jsem to chtěla říct, ale tak mě to napadlo. Dobrý, v pohodě. Takže z Cali se posouváme dál, jedeme do Popayánu. Uhum. A já navážu na otázku pronájmu auta, proč spíš cestujeme jako autobusama a nepronajmem si auto nebo motorku. Je to z toho důvodu, že jako jak pomalejš cestujeme a jak tu práci máme spojenou s tím cestováním, tak asi by to šlo jako vzít auto na jedné destinaci a vrátit ho na druhý, ale spíš to berem takhle těma autobusama, že se přesuneme. Navíc já ty autobusy mám rád, protože si můžu poslouchat podcasty, dost často píšu i na iPadu blogové články, které potom jenom si skopíruju, hodím si to do mailu, z mailu si to hodím do WordPressu a šup je článek. Takže ten čas jako se snažím využít trošku ku prospěchu, zatímco autem bych musel řídit a dávat pozor. Asi to jde, tady si normálně... Sámi věří jako řidiči, že? Ne. V Kanadě jsem Janču nechal řídit obří trak. Já jsem tam nebyla vidět. 4x4 normálně i s vozejkem Janča řídila, jestli si pamatuju. Ne, bez vozejku jenom. Jo. Tak vozejk jsem jí nepůjčil. ale i ve sněhu Janča řídila. To je jedno, skáčeš do Kanady. OK. No, takže s pronájmem nemáme zkušenost v Kolumbii, no. Není to tak běžný. Na motorce jsme cestovali běžný. V Ázii. Není to tak běžný jako v té Ázii, že prostě vezmeš motorku a jedeš, pocestuješ. A i ty vzdálenosti jsou tady vážně hrozně dlouhý. A třeba když jsme jeli teďka posledně mezi Popayán Pasto, tak to byla sice krásná cesta, ale já si nedovedu představit úplně, že bychom tam jeli vyloženě jako dva na motorce, protože tam nikde nikdo široko daleko nebyl. A údajně se tam i přepadává občas a tak. Ale musím teda zmínit, že pár cestovatelů na motorce tu je, ale mají takovou bytelnější, jako vůbec skutry, tahle asijský to ne, mají takovou bytelnější motorku, mašinu. Cestovní a cestujou a jedou prostě skrz třeba celou Kolumbii nebo tu centrální Ameriku. Někde jsme viděli, myslím, v té Kolumbii, v Arménii, jak jsme byli na hostelu, tak tam byl jeden takový chlapík a cestoval na motorce, byl teda sám. Ale jako jde to. My spíš volíme ty autobusy, přesuny a... Pak výlety na místňáka. A pak výlety, no. Pojďme dál, Popayán jsme neřekli, to je takový bílý město, viď? Hodně tam mají takový koloniální omítky, působí to hezky, zajímavým takovým dojmem, nechá se tam i pracovat, pár kavárníček, tam prý z Wi-Fi je, my jsme testovali jenom ty hostely, jenom v kavárni jsme přímo nebyli, ale měli jsme kolegy nomády, který tam nomádili v jedné kavárně a tam říkali, že jako tam to jede dobře. Coworking tam teda není. Zpátky k Medellínu, tam coworkingy jsou, ale u práci budeme za chvilku mluvit. K Popayánu ještě něco, co zajímavého tam viděl. Máme pár výletů asi po okolí. Jeden, dva dny stačí. Jedem dál. No. Z Popayánu už jedem do Pasta, do Ipialesu a to už je úplně u hranic dole s Ekvádorem, to je takový velký hradozámek. Ale to musíme říct, že když tam budete chtít přejíždět, já jsem teďka nadšená úplně, my jsme přejížděli z Popayánu do Ekvádoru, rozložili jsme si to na 3 dny, ne, ze Salenta už do Ekvádoru a rozdělili jsme si to do 3 dní, no a to ti vám byly takový krásný výhledy z toho autobusu. Já jsem tomu úplně nemohla uvěřit, protože fakt ty hory a to všechno, přes co jsme jeli, široko daleko nic, jenom jedna silnice, občas vidíte na nějakém kopci nějakou vesničku, no bylo to krásný. Takže když tam někdo pojedete, jeďte přes den, ať si můžete trochu podívat po okolí. Jo, to je fakt super. Jo, to je fakt parádní zážitek, tohle to vidět. Ráda bych tam někde vystoupila a zůstala tam. A to možná bude dobrý jako vzít to auto, no, jo. Víš, zastavit si a pofotit, udělat si nějaký break a
Takže jo, určitě. No, ale cesta už to je do Ipialesu a tam je ten hradozámek jako pěkný. Tam jsme viděli i tu svatbu, víc se konala, takže se tam kulturně... To byl kostel, ne zámek. OK, kostel. Ale no, každopádně Kolumbie, já si myslím, jo, ještě jsme byli v Tierra Dentro, což jsou hory, jsou tam kopky. Kopky jsou... a takový ruiny. Jo, to bylo taky super. No, co jsem chtěla říct, že Kolumbie je hrozně velká a tohle, co jsme viděli my, a co nás jako nadchlo, možná to jsou i takový hlavní turistický destinace, ale zároveň si myslím, že toho Kolumbie nabízí hrozně víc a že jsme toho strašně viděli málo. No, zajímavý je sledovat cestovatele. Amazony určitě. Cestovatele, co říkají o Bogotě. Část říká, že to je hnusný město, část říká, že se tam cítila moc dobře, že mají třeba zajímavý graffiti městský a my jsme Bogotu vynechali, vyhli jsme se jí, protože města spíš upřednostňujeme takový vesničky a míň obyvatel než milionový velkoměsta a busy ulice. Yep. Takže asi tak. K tomu cestování si myslím, že jsme snad řekli všechno, jinak krátce ještě k otázce Ládi, kam budeme pokračovat dál a pak už skočíme na tu práci, ať trošku projedeme i tohle téma. Takže teď jsme už v Ekvádoru, ačkoliv nejvíc... Pokračujeme na jich. Teď povídáme o Kolumbii, už jsme v Ekvádoru, v Otavalu, ale to je první taková na severu větší městečko. Pojedeme dál do Kita, do hlavního města. Tam máme kamaráda. No, pak se přesuneme pravděpodobně do Baños, další takový highlight. A pak bychom měli směřovat do Peru. Z Peru už dál, prostě dolů Bolívie tam je. Je tam Chile nebo pak Argentina. Už Argentina, Chile. Uvidíme, tam už možná budeme přecházet jako do období zimy. Takže přesně nevíme, jak to tam bude vypadat a jak se budeme cítit v zimě v Jižní Americe, už na jižní polokouli, vlastně v Kitu budeme, nebo od Kita kousek, přecházet na jižní polokouli. Takže se tam bude vír točit na druhou stranu, to jsem taky zvědavý, to chci natočit. Minule jsem to propás. Tak jo, cestování ukončeno oficiálně, ale pokud budete mít nějaký dotazy nebo jsme něco nestihli, omlouváme se, protože tady ty komentáře, jak sledujeme, tak na to Facebooku on to smaže nebo schová, nebo nedokážem si to tady zregenerovat zpátky a podívat se, co jste vlastně psali. Takže Bence se ptal na vidíme, alkohol a na pivo, myslím. Aha, vidíme jenom poslední čtyři, takže zkuste přidat, pokud jsme na něco zapomněli. Ještě Broník se ptal alkohol. Na ajurvédu. Broníku ajurvédu úplně nejsem si jistá, jestli vyloženě znají v Kolumbii, myslím si, že jo. Každopádně jsou hodně do takový tý přírodní medicíny a bylinky a všechny tady ty, já úplně se přiznám, že si nejsem jistá tím, čím se přesně ajurveda vyznačuje. Ale jsou hodně do takových těch alternativních, bylinkářských. Když Martin byl nemocný, tak je, to jsme dostali na nápadu na to, co bychom mu měli uvařit za čaj a tak dál. A pak v Amazonii jsou samozřejmě šamani, takže tam je to zase víc takový šamanský a ayahuasca a různý takový ty žabí jedy a já nevím, kde si, co si. No, takže to se týče ayurvedy, která si nejsem jistá, co obsahuje, omlouvám se. Dobrý. Tak jo. Jo, a pivo může porovnat Martin, to se ptal Pivko, Vašek. Ty jo, tam pijou klub Kolumbiána. Nebo klub Kolumbia. Tak. Takže to je takový jako nejvíc, to je něco jako Plzeň. Dobrý, v pohodě, jako pivko, jako český pivka asi nejlepší, to o tom žádná, ale nechá se, zajímavý je jenom, že půl litrovky nemají, teda pokud ti dávají flašku, tak je třetinková, 33, a pije se tam normálně z lahváče, v ty lepší podniky dávají sklenku, pak tam je ještě takový to žlutý pivko. Jak se to jmenilo? Agila. To je dobrý, to je takový jako nízkonáklad a
úplně v pohodě. Kolik tam stojí? 1000, 1500, takže to je taky poměrně jako. Ale nemají tam sajdry. Nemají tam žádný sajdry a takový ty radlera nebo tak. A to pivko, ten poker, ten mi taky chutnal, ten byl, to bylo trošku něco jako takový tmavý pivko, větší ráz, mělo víc hořký, naopak třeba holkám, nebo nechci generalizovat, ale Janče třeba jako nechutnalo a spíš... Ale já mám takový nepivový období, takže mě nechutná žádný pivo momentálně. No tak jdeme na tu práci. Takže začneme. Pracovně Kolumbie pro digitální nomády bych řekl, že začíná vzkvétat. Samozřejmě nejoblíbenější destinace je prostě Thajsko, že jo, Bali, přicházejí ty Kanáry, Maroko, dost se začíná objevovat Valencie, třeba ta Itálie, Španělsko a Malajzie, i když tam je horší internet, ale jsou dobrý 6-měsíční víza. V Kolumbii teda máme 90 denní víza, turistický, samozřejmě vždycky při přechodu hranic říkáme, že jsme turisti a že pracovat nejedem, to je první věc. Druhá je, že v těch větších městech, jako je Bogota, jako je Medellín, myslím, že i v Kartachéně jsou coworkingy. Ačkoliv jsem chtěl v Medellínu nějaké navštívit, tak jsme se k tomu nedostali, takže nemůžu úplně srovnat, jak to v tom coworkingu chodí. My jsme se teda zdržovali tou prací na ubytování, podle toho jsme si teda hledali i dobrý bydlení, aby mělo Wi-Fi. S tím signálem používáme Speed Test, aplikaci na Androida nebo iOS, na iPhony. Když jako jsme hodně oprásklí, tak někdy i jako fakt přijdeme a přitom při té prohlídce jako řekneme, jestli si to nemůžeme vyzkoušet, že prostě uvažujeme, že tady budeme delší dobu, že nejsme takový ty backpack 3, který se tady otočí na 2 dny a zase jedou dál, že tady uvažujeme o 2-3 týdnech zůstat, takže oni povolej. Důležitý je taky sledovat, kde mají třeba router, jestli ho mají v té společenské místnosti, jestli není za zdí, a otestovat to, ten signál přímo na místě, kde pravděpodobně budeme pracovat. Takže i třeba na fotkách se na bookingu zaměřuji, jestli tam je nafocená společenská místnost, jak vypadá, jak bych se tam asi cítil. Jinak v kavárnách taky jedem. Jinak s tou rychlostí důležitý je, aby to bylo nad 1 megabyte za sekundu. Prostě jednička, aby tam byla u downloadu. A upload je důležitý třeba při těch live streamech. To se uploaduje, jinak při práci na internetu jako je hlavní ten download a je hlavně ještě ping. To je další číslo, který se vám zobrazí na tom speed testu a to by bylo dobrý, kdyby byly pod 50. Záleží, co děláte za práci asi hodně. Taky. Protože já pracuji většinou ve WordPressu, edituju články, občas jsem na sociálních sítích, ale jinak dělám prostě linky, komunikuju přes e-mail hodně, jsem v nějakém administračním prostředí různých affiliateů, ale ty nejsou jako úplně extrémně náročný, navíc si klidně můžu počkat a ono se to donačte. Zatímco Janča potřebuje na ty newslettery, má speciální platformu, tam prostě potřebuje jako rychlejší načítání i v obrázku, protože tvoří jako obrázkový content věci. Na webče si to, je to boj. Takže se to seká. K tomu ještě dodám to, že samozřejmě pozor jako na hesla a k tomu využívám VPN. Používám VPN Express, jsou různý, tato je placená a je to dobrý na bezpečnost to, že vám to prostě přehazuje spojení. Najděte si na Wikipedii, někdy tomu není potřeba jakoby rozumět, ale tohleto je fajn věcička. Trošku to brzdí tu rychlost, ale naopak někdy to zvýší. To je taková zvláštní zkušenost. Jinak v Číně, když jsme byli v Šangaji, tak tato VPNka nefungovala úplně dobře. Jo. Co tam máme ještě u práci? Jak často pracujeme? Hele, berem to pondělí až pátek většinou, ale klidně jako přehazujeme ty dny, teď navíc častokrát prší, takže klidně přehodíme pondělí, pátek,
že přehodíme do víkendu a jedeme na výlet v úterý a pracujeme v sobotu. Takže hezky. No, denně se snažíme držet jako 8 hodin, nebo prostě ten týden dát nějakých 30. Neberem to jako dovolenou. No, až 40 hodin. Není to v žádném případě rovča, je to normální jako život, práce. Pracujeme tady jako... Už se těšíme na dovolenou. Janča včera říkala, že už dlouho neměla dovolenou. Tak to je občas... Janča, řekni, jaký e-maily ti přicházejí. To je docela zajímavý někdy. Ne, občas mi někdo popře... No prostě občas mi přijde e-mail jako je Jančo, uděláš prosím tě tohle a tohle a užij si dovolenou, no. A když vám tohle někdo píše, to když jste 3 měsíce pryč a přitom 3 měsíce pracujete jako každý den, tak je to docela sranda a říkám si, že bych tu dovolenou chtěla. No, jinak pro práci vlastně tady mám poznámku ještě, jak vybíráme kavárny, tak to, že do Google hodíme Café for Digital Nomads Inn a teď město. A spousta blogerů zahraničních píše o tom, kde se jim pracovalo dobře. A nebo pak občas někde prostě jdeme a něco vidíme. No, zkoušíme, experimentujeme. Ono se od pohledu poznáte, jestli ta kavárnička je jako na lepší úrovni a nebo ne. Jo. Časový posun, Janí, to je docela zajímavá věc. Časový posun, teďka jsme momentálně zpátky v čase 7 hodin. Oproti České republice a můžu to porovnat, pracovala jsem z Asie, kde jsme byli asi stejnou dobu, ale v plusu, takže tam jsem byla vlastně napřed, tady jsem jako pozadu, ale na jednu stranu tady je to asi takový lepší, protože všichni lidi ve 4 končej, kdo mi píšou e-maily a já pak mám čas jako si pracovat v klidu docela, takže to je takový jedno plus. Na druhou stranu v té Asii, kde jsem byla napřed, tak tam jsem si zase jako práci byla schopná dělat napřed, ale to záleží, nebo víc napřed, ale to záleží, nebo ne víc napřed, ale když se potřebovala něco dohnat, tak jsem byla schopná to jako nějak dohnat včas. Jasný. No, ten časový posun je pro digitální nomády vždycky otázka k řešení. Záleží na klientovi. Záleží, jakou práci úplně vykonáváte a jak moc jste navázaný na toho klienta nebo partnera nebo kohokoliv spolupracujícího. Já osobně tohleto třeba moc neřeším, protože ty moje affiliate spolupráce jako... Jestli jsem 7 hodin dopředu nebo 7 hodin dozadu, mi zase nějak tak nehraje do karet nebo pryč z karet, protože jestli to udělám jako v pondělí nebo ta zadaná práce bude hotová v úterý, úplně není tak hlavní. Komunikaci řešíme nejvíc. Já osobně po e-mailu, já mailuju nejvíc. I po Facebooku. Po Messengeru. A tohle to je zajímavý tip pro vás, protože pokud chcete jenom zprávy ve Facebooku, tak jděte na messenger.com. Skvělá věc. Strašně málo lidí ji zná, ale tam se vám otevře aplikace v internetovém okně a už jedete jenom zprávy a neruší vás reklamy na Facebooku, příspěvky, jo, že teď někdo byl online. Ty tendence scrollovat dolů a tak dál. A jste jenom na Messengeru, takže to je takový dobrý trik. Pokud komunikujete pracovně na Facebooku, tak Messenger je super. No, místní SIM karty moc nevyužíváme, spíš se držíme na Wi-Fi, když není Wi-Fi, tak prostě si dopřáváme to offline. No, jenom jsem chtěl říct ještě ke Skypeu. Skype má možnost předdobít si kredit a zavolat mezinárodně, takže tohle jsem využíval, když jsem volal do České republiky. Je to poměrně levný a nemusíte si kupovat jako místní simku kvůli tomu a ten kredit vám na Skypeu vydrží. Myslím si, že to jde nějak napárovat i na mobilní telefon, číslo, který máte, ale to spíš doporučuji bližší průzkum k tomuhle tomu. Tak Jeni, co jsme zapomněli? Ne, docela myslím, jsme to protáhli, protože jsme už skoro na 2 hodinách. Takže... Nevím, jestli někoho zajímá vyložení něco konkrétního. Práci, cestování, cokoliv konkrétního. My jsme ty otázky, jo, ještě díky moc za zprávu. Tady jsme měli jednu zprávičku na Kanadu a
ty brďo, tajní typy jsme nezmínili vůbec, hele, možnost pro nomády tady, začít, Joterko, Ludvíku, zdravíme vás, jak začít podnikat prodejem dortu, zákusky, věnečky v Kanadě, možnost pečení prášku, převozy z letiště, hele, tak začneme, krátce jenom, uf, je to hodně, prášek, převoz z letiště a letadla, bych řekl, jakoby bez problémů. Neřekl bych, že jo. To je nějaký jako regulovaný, ale osobní zkušenosti nemáme. Jediný, co se nám přihodilo, tak když jsme letěli před 2 rokama z Ekvádoru, tak jsme jeli z Kolumbie. A v Kolumbii jsme samozřejmě chtěli koupit domů kafe, takže jsme ho měli potom v odbaveném zavezadle. Měli jsme tam vlastně 2 kila kafe v jednom baťohu, protože jsme tam řešili místo a váhu a tak dál. A bylo to v mém baťohu a pak si mě volali, že jsem měla jít k takový té kontrole, prostě jsem šla někam na letišti do podzemí, kde kontrolovali takhle ty baťohy a tam teda to kafe normálně rozřízli, podívali si, že v tom je kafe, zase ho zalepili a všechno bylo dobrý. Další krátká zkušenost, nekupujte jako suvenýr malou plastovou pistoli ani stříkací, kde to jsme viděli, jak vyhazujou a měl s tím pán trošku problémy, když koupil takovouhle hračku. To měli jako dítě nějaký jako hračku? No, sebou. Jako hračku, no pán to měl. No to je, no to nevadí. Prodej dortu zákusků v Kanadě, českých, ty brďo, hele, co mě k tomu napadlo je to, že tyhle ty věci jsou hodně náročný na takový hygienický a potravinářský normy, takže to každý stát má různý, takže tohle je potřeba si ošéfit. Není to vůbec jako sranda záležitost, že si to tahle někde vygooglím, tyhle ty informace fakt berte jako oficiálně, protože z toho můžou být problémy a to jsou prostě jako veřejný orgány. Takže tady bych jako dal na tohleto pozor. V Kanadě nevím, jak to jede s podnikatelským oprávněním, jak dlouho trvá pracovní povolení, jako než dostanete pracovní povolení, fakt nevíme. Tady jako bohužel nedokážem pomoct. Terko, takže za to omluva. Pojďme na rychlý význam. Ahoj Jančo, význam naší práce, fyzicky pracujete taky, když jedete do zahraničí, práci již máte nasmlouvanou. Jančo, práci na místě nemáme, pracujeme jenom online. Janča? Já mám tendence volunteeringovat, ještě jsem nevolunteeringovala tak úplně, ale k tomu volunteeringu to je zajímavá možnost pro všechny jako cestovatele, který mají tendenci nebo možnost nebo chtějí pomoct někde, anebo i jet do zahraničí a dlouhodobě tam zůstat. Znám spoustu lidí, kteří to tohle dělají. Jedou na volunteering měsíc, dva, jsou na nějakém místě, pomáhají 4 až 5 hodin. Mrkněte na workaway.info, asi největší portál, za registraci zaplatíte asi 10-20 dolarů, ale pak máte roční otevřený portál a spoustu příležitostí, kam se napárovat. Ale my osobně jinak pracujeme, za co jsme placený, tak pracujeme v online světě. Já teda jsem na začátku říkala, že větší část mýho příjmu je momentálně pro jednu firmu, kde jsem byla původně zaměstnaná, což je zajímavý, byla jsem zaměstnaná a tam jsem vlastně přišla na to, že tu práci jsem schopná dělat i z jiných míst, že všechno, co jsem dělala, bylo online. Samozřejmě je to i na podpoře a pochopení toho zaměstnavatele, ale vlastně už když jsem byla zaměstnaná, tak jsme byli schopní, nebo nám bylo umožněné zkusit si pracovat na dálku a vyrazili jsme do Maroka nejdřív, a pak jsme vyrazili do Asie. V Maroku jsem byla měsíc, teda pracovala jsem na dálku, pak jsme vyrazili do Asie na konci loňského roku a pak jsem přešla vlastně na živnost. Takže teďka jsme tak nějak skrouhli hodiny a chtěla bych sem taky víc řešit něco svýho vlastního, něco takového, co mě bude trošku víc. Já se trošku trápím, když koukám hodně do počítače, což ale bohužel v online věcech je takový
taková nezbytnost. Ruku v ruce. Jo. No, ale takže takhle. Jo, já bych ještě k tomu dodal to, že pokud člověk odjíždí na víc jak 6 měsíců, tak má možnost odhlásit se od zdravotní pojišťovny. Dokonce to můžou udělat i osoby samostatně výdělečně činné. Takže my jsme se odhlásili a neplatíte zdravotní pojištění, který dneska je pro OSVČ asi 1900 nějak tak korun měsíčně, ale musíte prokázat nějaký jiný pojištění, standardně stačí cestovní pojištění, takže pak zpětně dokládáte ten papír, že každý den jste byli pojištěni u nějaký jiný třeba pojišťovny nebo měli to cestovní pojištění. Důležitý je, abyste každý den byli pojištěni někde, protože to je jedna z povinností českých občanů. Pokud nebudete, tak vám zdravotní pojišťovna v České republice zpětně doúčtuje za každý měsíc, nebo respektive ten den, který jste nebyli pojištěný, tak vám hned naúčtuje celý měsíc, takže to je jenom takový tip. Byl tady dotaz na tajný tipy, takže tohle je jeden z nich. Druhý z nich je prokázání zpáteční letenky, jakožto nutnost pro vstup do země. Na ministerstvu zahraničních věcí, který pozor, ale není oficiálním zdrojem, vždycky doporučujeme ověřovat vízovou povinnost na stránkách velvyslanectví dané země, mailem klidně nebo i telefonicky. To je taková nejbezpečnější cesta a ačkoliv úředníci to třeba vždycky nedělají, tak to mají napsané na webu, že to můžou udělat, takže můžou se vás zeptat, jestli máte jestli máte zpáteční letenku a potom máte povinnost jí prokázat, jak my to děláme. My to děláme přes letušku na webu digitalninomadství.cz, najdete návod, nebo když si do Google zadáte prokázání zpáteční letenky digitální nomádi, tak myslím, že první odkaz hned bude s návodem. Alternace je, má to takový mouchy, alternace potom existuje přes flyonwards.com, kde si za $10 pronajmete zpáteční letenku. Mm-hmm. Tak, tolik k tajným tipům. Na závěr. Janča se ještě ptá, jak začít, když bych chtěla cestovat i mít práci. Tak. Jančo, začni tam, kde ti to bude bavit a tam, kam ti to bude táhnout, asi jeden tip. Pak můžeš začít cestovat a mít práci, záleží, jestli chceš cestovat a mít práci na místě, nebo jestli chceš cestovat a mít práci, stejnou práci pořád. jako na dálku, dělat něco nezávisle na místě. No, pak záleží, co tě jako bude bavit. Asi k tomuhle fakt hodně lidí jako se jede vyjet skrz třeba i ten volunteering nebo má našetřený nějaký peníze, super příležitost jsou working holiday programy, pokud je vám méně jak 30 nebo 35 u některých zemí, tak vyjet na working holiday, získat zahraniční zkušenost a vlastně během této doby ta slouží pro strašnou masu lidí pro to, aby si uspořádala myšlenky, rozmyslela si, co vlastně v životě chtějí, jaký je ten jejich smysl života a tak. Jinak dobrá knížka je Janča tečte designérem vlastního života. Takový krátkej tip, ale jde to krok za krokem, jo? To spojení cestování a práce. Není to ten způsob spálit všechny mosty a odjet. Pro většinu lidí jsem toho názoru, že to je spíš krok za krokem, OK, udělat si prodlouženou dovolenou, domluvit se třeba i s tím šéfem, když jsem v zaměstnaneckém poměru, že odjedu na delší dobu, ale budu tam i pracovat. Dám si tam nějakých pár hodin jako zprávy něčeho, nebo zkusím to vyjednat. Pak na měsíc odjedu, jo? Pak jo, s Jančou vlastně první krok byl, že jsme odjeli do Maroka. Jeli jsme do Maroka spolu měsíc. Ale je fakt, tam... že teda, když jsem nastoupila do té práce, tak o mě věděli, že mám trochu toulavý boty. Dobrý. Takže možná tam... OK. Jako některý zaměstnavatelé to jsou schopni povolit a některý ne. Jasně. A to je potřeba si uvědomit. A teď buď počkám, a když vidím tu příležitost, že ten management jako je OK s tím, že možná za chvilku vybuduju si tu důvěru a on mě pošle dál a bude to tak moc fungovat, anebo prostě v některých chvílích a pozicích
je potřeba si uvědomit, že prostě ne, tady to nepůjde a musím jít jinam do jiné firmy a je to zase o tom si to naplánovat a udělat si i ten nějaký finanční balík na to, abych byl finančně a psychicky v pohodě, když by se mi měsíc, dva nedařilo sehnat práci třeba nebo tak a posouvat to. Každopádně nějaký plán na stínici doporučuje se i udělat písemně na papír. A nebo pak jsou samozřejmě i pracovní pozice, kde vaše pracovní náplň bude cestování, takže tam se taky dá hledat, asi si myslím. Jo. No. Tak co? Krátce, Míšo, ahoj, zpráva www. Jedu na WordPressu. Pošli mi, když tak, přes digitálninomáctví.cz bližší info a můžem popovídat dál. Tak co, Janí? Já myslím, že jsme řekli všechno. A jestli jsou ještě nějaký dotazy poslední, jestli někoho napadnou. Myslím, že už je to dlouhý. Janča tady projíždí náš sheet. Jo, v Sierra Nevada jsme úplně nebyli. Někdo se nás ptal na šamany, léčení, práce na sobě v Kolumbii. Lze? Lze? Určitě lze. Amazonie, Sierra Nevada je super, super oblast. My máme osobní zkušenost z Amazonie, z Ekvádoru, před 2 rokama a tam jsme jako moc nevěřili tomu šamanovi, kterýho jsme tam měli jako možnost potkat. A co se téhle oblasti týká, tak co víme od ostatních, tak určitě záleží na nějakým osobním kontaktu a trochu se poznat s tím šamanem dřív, než se s ním pouštíte do nějakých ayahuasek ozdravných věcí, jako chce tomu věřit, mít na něj třeba doporučení a tak podobně. A v Kolumbii se to dá určitě. No. OK. Tak jo, Jani, já myslím, že jsme skoro na 2 hodinách. Já myslím, že to hodně. Jsem zvědavý, jestli pokud se tohleto video uploadne v pořádku, tak ho zkusím umístit na YouTube. Samozřejmě máte vždycky možnost, jakmile budete mrkat, tak dát dolů pod video komentář, co vás zajímá, já ho budu pravidelně sledovat a zodpovídat dotazy. Super, dík moc za všechno sledování. Budu rád, když dáte i potom na YouTube odebírat kanál Martina Rosůlka. Mrkněte na web digitálninomáctví.cz a nezapomeňte taky mrknout na janadiskantová.cz, tam najdete super fotky. Asi to teď moc novýho neděje. Super fotky z cestování a pár blogových příspěvků taky. Ano. Tak jo, mějte se fajn, posíláme velký pozdravy do Čech a zase příště na viděnou a naslyšenou. Těšíme se. Čau. Čau. Máme.